Já jsem rád, že jste přišel. Ahoj. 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 Jste oba vylečení pacienti, pokud správně. Můžete mi postupně říct vaše příběhy s nemocí? Jo. Tak můj příběh byl takovej, já jsem chodil tou dobou do 6. třídy, to znamená, že mi bylo 12 let a začalo se projevovat ta nemoc, takže jsem najednou měl problém vyjít do schodu, byli jsme v druhém patře, byl jsem zadýchaný a bledej jsem byl a měl jsem víc modřin a tak, to znamená, že naši zavolali obvoďačce, tam mi vzala krev a potom ještě ten den, kdy mi vzala krev, tak odpoledne už mi volala, že se mám hlásit jako na onkologii tady v dětské nemocnici, že to nevypadá dobře a od té doby to vlastně pokračovala celá ta hospitalizace, odběry a tak dále, a tak dále. Jo, no původně podezření bylo na leukémii, jenomže potom se zjistilo, že mám aplastickou anémii, což není úplně onkologické onemocnění, je to spíš hematologický, ale je to poměrně vzácný, takže mě jakoby zařadili na onkologii, ležel jsem tam a tím pádem jsem se dostal i na krtka, přestože nejsem jako čistě onkologický pacient. Má krtek takovýhle záběr? Jo. No a to nějaký příběh z nemocnice, myslím z toho, když jsi ležel v dětské nemocnici. Jo, no. Byl to zhruba únor 2014 a pamatuju si, že v televizi dávali olympiádu v Soči zimní, takže na to jsem koukal furt, protože co jiného nedělat. A vybavuju si hodně ten personál, že byl fakt skvělý, ať už sestřičky, doktoři, učitelky, který mi pomáhali s tím a ti zdravotní klauni, to bylo skvělý, ty jejich show, co nám tam dělali na pokoji. Takže to si vybavuju. Jak dlouho jsi byl hospitalizovaný? No, to je dobrá otázka. Byl jsem měsíc určitě a potom jsem se jako vracel třeba na operace nebo tak. Ze začátku jsem jezdil často na krev, kdy jsem jako na destičky, takže jsem vždycky 3krát do týdne byl tady dětské. A ty jsi z Brna? A jsem z Brna. Ty z Brna, tak jsem tak daleko. Jsem tady Já jsem se udělal delší, nebo dál. Já jsem z Třebíče. Mně začíná ten můj příběh, když mě bylo 7, což je 2009. Začalo to vlastně někdy vlastně na konci roku 2008, tak já jsem býval tenista, ne úplně dobrý, ale hrával jsem, jezdíval jsem na turnaje a tak. A začínal jsem vlastně si všímat, že ke mně začíná přicházet nějaká obnova častější. Ta se mu projevovala jako hodně. Ve formě toho, že prostě jako těžká svalová obnova, odmítal jsem chodit na tréninky. Prostě bylo mě extrémně nepříjemné jakkoliv jako fungovat po nějakou delší dobu. Prvně si všichni mysleli, jako, že akorát prostě jsem lenoch a že je zima, že málo Dčka nebo něco a tak. Ale vlastně vyvrcholilo to celé, když jsem jednou mamce po škole jako došel dom a šel jsem za ní do kuchyně, ona zrovna něco vařila, já jsem se tam prostě natáhl na podlahu a prostě usnul. Jako uprostřed té vaření, uprostřed kuchyně na zemi, jako jsem prostě vytuhnul, protože jsem si s ní povídal a tak víc jsem býval jako pohodlnější a pak jsem najednou spal. Tak to v mamce jakoby došlo, že není něco jako správně, že prostě tohle není úplně ok. Takže mě vzala k doktorce, vzala mě na krev v Třebíči v nemocnici a tam vlastně všechny testy došly jako nijak. Že mě nic není, že jsem zdravý, že možná nějaká mononukleóza tam byla, ale že ta už je za mnou, že tu jsem si nějak prodělal, že toho jsme si ani nevšimli a že prostě simuluju. To bylo docela vtipný, ale mamce to nedalo tehdy, mamce to nedalo, ta se nedala, to prostě přišlo divný a právě už ani nevím, jak se k tomu dostala, asi se k tomu dočetla online a poslala to vlastně sem do Brna, do dětské. Tady ty výsledky, jo, začala komunikovat jakoby s dětskou nemocnicí tady v Brně a od tam jí došly hnedka zpráva, že vlastně tam něco je, že to je nejspíš leukémie, že se máme hnedka dostavit a v únoru 24. února, to si pamatuju, to byl na můj svátek, tak jsem byl vlastně hospitalizovaný tady v Brně.
Byla to teda leukémie, v 7 letech, to je vlastně docela ale dobrý věk, ono to zní hrozně, ale 7 let je docela dobrý věk, kdy s tím popasuješ jako nějak. To dítě vlastně tu nemoc zvládá lépe fyzicky, není úplně jako malý, ale zároveň ještě není dost starý na to, aby si to uvědomovalo. A to bylo taky něco, co mě jako hodně provázelo, že pro mě to byl takovej vejlet do nemocnice, že vlastně jsem tam měl nějakou roční jako hospitalizaci, roční hospitalizaci a další rok potom tam byla už tam jako udržovací léčba. Že už jsem nejezdil tolik často a už jsem jezdil spíš na kontroly a ta intenzivní léčba skončila po roce. A teda tím, jak jsem nebyl jako starší, nebo kolik ti bylo? 13, 12, no, tak vlastně nemám jako takový příběhy nějaký, samozřejmě jako u mě si myslím, a to je dobře, takový jako nejsilnější negativní příběh je to, že jsem si musel ohlit vlasy. To bylo jako ta nejtěžší věc, kterou já jsem vlastně, co si tak pamatuju, kterou jsem vnímal za celý ten rok a půl nebo 2. A vlastně zpětně jsem za to docela rád, protože to znamená, že jsem si tu nemoc ještě tolik nebral a to, že si musím ohlit vlasy je to nejhorší, tak vlastně zpětně jsem za to rád, že jsem jako nepřišel do nějaký existenční krize skrze to, že mám takovou nemoc. No. Ale jak říkal Kuba, za mě jako hodně si pamatuju klauny a přijde mi zajímavý, že třeba Krtka jako takovýho si z léčby úplně nepamatuju, ale vlastně zpětně, teďka když vím, co dělá, když se sám jako ve fungování Krtka jako angažuju, tak zpětně vím a zpětně si jako uvědomuju, že tam vlastně byl se mnou jako na každém kroku, by se dalo říct, že pro mě jako silný zážitek, to, co si jako, na co rád vzpomínám, byla herní místnost, kde jsem prostě pařil nějaký hry furt na počítači a s dětskama jsme tam furt něco hráli a to bylo vlastně, že jo, Krtkem nějakým způsobem do určitý míry podporovaný a potom nějaký víkendovky, to byl Krtek. I ten cirkus pacientů vlastně, že jo, byl částečně jako klub zdravotní klauni ve spolupráci s Krtkem do nějaký míry. Takže vlastně s Krtkem jako v takovémhle smyslu funguji do té doby a vlastně v mém příběhu důležitý asi je, že mě to od té doby jako nepustilo. Že potom, co jsem jezdil na tábory, tak s Krtkem se snažím spolupracovat a dělat dobrovolníka tady a vlastně to je něco, co mě i navedlo na další životní dráhu, by se dalo říct, že vždycky, když jsem byl malý a nemocný, tak jsem chtěl, to mamka hrozně ráda říká, že jsem chtěl jako být doktor na onkologii a pomáhat lidem a časem jsem si vlastně uvědomil, že to úplně jako není pro mě, ta medicína a to zdravotnictví, ale že bych furt chtěl s těmi lidmi nějak pracovat a dostal jsem se skrze to vlastně na sociální pedagogiku, kdy to je vlastně obor na vysoké škole, který jako prostě je to jako o pomáhání lidem, je to o té práci s lidmi, je to o tom nějakým vzdělávání, nějaké prevenci a tak. A vlastně mě to zase nějak táhne ke Krtkovi, teď už nejenom jako dobrovolnicky, nebo jako bývalý léčený dítě, ale toho Krtka vidím ještě jako z další strany, jako člověk, který už jako dělá v tom oboru do nějaký míry. Takže vlastně mě to nasměrovalo úplně jiným směrem, než bych normálně třeba čekal a vystřelilo tak jako do zajímavé sféry. Jo, já bych chtěl ještě doplnit, jak říkal Matěj, že mi bylo 7, tak mě jak bylo 12, tak si pamatuju, že já jsem to nebral jako nějak moc negativně, nebo spíš jsem si nepřipouštěl, že bych byl jako v ohrožení života, že jsem jako si říkal, že jo, tak teď jsem v nemocnici a teď prostě to nějak vydržím a vrátím se jako zpátky do toho. A spíš bych řekl, že to víc dolehlo na mý okolí, jakože rodinu, babičky, rodiče, sourozence určitě. Takže v tomhle jako mají můj obdiv za to, jak to zvládli. A tam se ten Krtek taky dostane, že pomáhá vlastně těm rodinám. Ano, jo, tam... Protože já to dokážu představit, že vlastně největší strach, který já nedokážu nějak zvládat, je strach o někoho jiného. Ano. Sám už sebe mám strach taky, ale mám pocit, že to nějak překonám, ale jakmile těch 5 nejzásadnějších blízkých lidí, když byl vždycky nějaký průšvih, tak to bylo jako nesnesitelný jako paranoia toho strachu, ta bezmocnost. Takže to u vás muselo být vlastně onkologicky začaných pacientů, myslím ještě dětských, to je strašný. Ten tlak na ty rodiny je obrovský za mě, jakože.
Že vy bojujete prostě, no, vy jste prostě hozený do vody, to je jasný, ale oni tomu přihlíží, no. Jako, no, ale to, co vlastně říká Kuba, je jako pravda v tom, že to, co bylo do poslední doby, ale to, co bylo ještě nedávno dost jako opomíjeno vlastně, tak vždycky se jako zaměřovalo prostě na ty léčené děti, že jo, na to, aby měli co nejlepší well-being při té léčbě, aby se jim prostě dařilo co nejlíp, ale vlastně se zvyšující se jako úspěšností a kvalitou léčby, tak vlastně máme prostor v dnešní době se zaměřovat na jako kvalitu života pacientů po léčbě, ale nejenom pacientů. Můžeme se zaměřovat i na ty rodiče, což tak dělá, ale můžeme se zaměřovat i jako na ty sourozence právě, což vytáhl Kuba. Což jako je taky za mě důležitý téma, protože jako sourozenci takhle léčených dětí jsou prostě něco, co se jako opomíjí a co člověka v první chvíli nenapadne. Ale vlastně třeba na krtčích táborech to vidíme, že tam vlastně nejezdí jenom jako léčené děti, ale ty léčené děti si tam můžou vzít buď sebou nějakého kamaráda nebo sourozence. Často si právě berou sourozence. A člověk by často nepoznal, jestli jako dítě tam tak je pacient bývalý nebo sourozenec bývalého pacienta. Že jakoby ta nemoc často poznamená jako obě dvě nebo všechny 3 ty děti podle toho, kolik jich je. A ač jako třeba jinak, tak každý z toho má potom jiné problémy. Tak je dobrý, že se s tím jako pracuje a Krtek s tím nějakým způsobem funguje s tím tématem. Myslím, že pro ty sourozence je hodně těžký ta změna v tom, že najednou veškerá ta pozornost celé té rodiny je upřená na toho jednoho léčeného. A je to těžký, musí se s tím vyrovnat. A já mám sestru, které v té době byly 2-3 roky. A ona to měla těžký v tom, že najednou byla na mě zvyklá, že jsem byl furt doma a najednou jsem tam nebyl. A často s mamkou za mnou jezdili a vím, že pamatuju si, že byla vždycky jako hodně ráda, když mě mohla vidět a těžko nesla to, že mě tam najednou neměla. Takže... Když se objevím tady na dětské onkologii, jsi to taky Kubo zmínil, že vlastně oba jste to zmínil, ale že ten tým, mám pocit, když si někdo vybere tenhle obor, myslím, ty péči, sestřičky, lékaři, nebo počítají s tím, že občas se nebude dát moc nic dělat. Tam je ta naděje a to ještě prognoza té úspěšnosti, což pan profesor Štěrban říkal několikrát, se furt zvedá. Nicméně ty sestřičky, můj pocit je vždycky úplně úžasný z nich. Že si vybrali ten obor, musí se někde, teď odbíhám od vás, ale zase se vrátím, ale že i oni potřebují nějaký duševní spojení nebo něco. Tohle je vlastně vždycky druhá rodina, mám pocit, že to jinak nejde dělat. Bejt na tomhle oddělení, u vás dětí. Musím být šílený, ne? Je to náročný. Je to drsný. Jako já to hodně respektuju, lidi, co jsou schopní do zdravotnictví, v první řadě celkově do zdravotnictví a pak ještě specificky jako na onkologii a pak ještě specificky na dětskou onkologii. To prostě chce jako hodně síly a právě jako znám hodně děcek, co prostě studuje teďka jako zdravku střední a nevím o nikom, kdo by jako měl nějaký větší zájem o tu dětskou onkologii, protože všichni z toho mají jako obrovský strach, všichni říkají, že na to prostě nemají, že to je jako hodně náročný a že ty lidi extrémně respektujou, ale že ví, že oni by to třeba nezvládli, takže jako i v tomhle tom si myslím, že je důležité ty lidi cenit, že prostě jich není jich moc a ti, co přijdou, tak odvádí fakt jako dobrou práci za mě. Já minimálně já prostě nemám jako špatný zkušenosti jako ze své léčby a pamatuju si, že když tam prostě byly nějaký jako špatné věci, co se mě při té léčbě děly, tak ti doktoři a sestry to vždycky brali jako asi už jsou do určitý míry, oni proti tomu taky jako obrnění, proti tomuhle tématu, ale oni mně přišlo, že to brali jako dost odvážně a to mi taky dodávalo hrozný jako síly tehdy, že vím třeba, jako je silný zážitek, kdy jsem měl dostat jako Flexru do ruky, to je prostě jednom nabodnutí žíly a nějak to nešlo
a nevyšlo jim to 2x, 3x a v tu chvíli, jak jsem byl malý, tak jako jsem se zalekl a ty žíly se prostě schovaly. A pak to jako zkoušeli jako všude možně, zkoušeli to na pravé, na levé, vepředu, tady. A pak si pamatuju, že jako 8 hodin celý den vlastně, tak ti doktoři za mnou furt chodili a furt mě jako se snažili napíchnout tu. A když to někomu vyprávím, tak to je jako příběh, který si vyloženě říká o to, aby to dítě pak bylo traumatizovaný. Ale já to tak vůbec necítím. Já vlastně, i když tehdy jsem z toho měl strach, tak si myslím, že ti doktoři s tím pracovali takovým způsobem, že já vlastně mám po nemoci s jehlama jako mnohem menší problém, než jsem měl před nemocí. Že mě to jako ten způsob, kterým oni k tomu přicházeli, si z toho dělali prostě srandu a dělali tam tanečky s tím a po těch 8 hodinách tam prostě stáli ve dveřích s tou jehlou a říkali, že si mě postaví a budu to hrát tak šipky prostě. A vy se mě teda trefili nějaký žíly, tak to si pamatuju, že tehdy mě hrozně jako bavilo, že vlastně kdyby oni za mnou chodili se prostě úplně smrtelným obličejem, že prostě musíme ti to nabodnout, tak mě to taky vystresuje, ale tím, že za mnou chodili a dělali si z toho stranu a říkali, no tak jdem na to zase znova, tak to zase zkusíme, tak mi to taky vlastně jako do určitý míry, a teď to nemyslím nějak, jako že bych je chtěl jako bez respektu k ním mluvit, ale přišlo mně, že do určitý míry plnili jako funkci těch zdravotních klaunů i ti sami doktoři. Že prostě klauni tam chodili vyloženě na zábavu, ale bez té jako hravosti těch doktorů a sestřiček, tak si myslím, že bych to taky jako nezvládl tak dobře. Jestli člověk s nimi vypracuje nějaký vztah a... Jo, přesně tak, oni měli dobře nastavit ten vztah jako mezi tím pacientem a doktorem. Jo, že to fakt nebyl nějaký člověk v bílém plášti, který přišel a najednou začal jako vpíchat do žil, ale fakt to byl jako kamarád. A já teda si pamatuju, že taky jsem byl několikrát protivnej, když už mě dávali nějaký lék po několikáté, protože už jako jsem prostě nechtěl, ale nikdy si nepamatuju, že by byli oni nějak protivní na mě nebo tak, což jako za to ten skutečný, no, jako velký respekt všem. A já od té doby, co jsem to jakoby zažil na vlastní kůži, tak pořád jako částečně nechápu, jak to všechno zvládají a je to pro mě takový neskutečný. Já to nechápu, musím říct, ale no, nechápu, to je jejich silný příběh, oni tady taky budou sedět sestřičky a doktoři, ale myslím, že se zaslouží teda jako velký uznání a musím taky říct, není to tady o mě, ale že vlastně vždycky, když odjíždím jako z Brna po té návštěvě, tam navštívím tak tady děti, ale mluvím s těma sestřičkama a já s tím jako vydržím strašně dlouho, to tak jako přijedete z dovolení, máte pocit, že máte ten nadhled, ale ten zážitek z té dětské onkologie, přijedu mezi moje pubertální děti a jako takový odstup, jako nikde jiného nemá. Prostě vydrží mi to jako měsíc, tak jako jakási pokora, štěstí, že prostě jsme zdraví, že jsme jako bezkrze bohatí, že máme to jako prd, ale že ty problémy leží úplně někde jinde. Takže vlastně, jak se někdy bojím jezdit, tak jsem vždycky šťastný, že jsem tady. A jsem šťastný, že s váma povídám. A vy jste se seznámili, kluci, na Krtčím táboře? Nebo? Je to tak. No my jsme se seznámili a dřív. vlastně ne. A vlastně ne. V nemocnici jste se nepotkali. V nemocnici jsme se nepotkali. Protože vlastně Kuba byl v nemocnici až nějaký 3-4 roky po mně. Ano, je to tak. A my jsme se potkali na cirkusu Paciento. A to bylo docela vtipné setkání. Já jsem tam byl jako účastník a ty ne, že jo? Ty jsi ten rok tam nebyl. Jo, já jsem tam ten rok vlastně byl jenom se podívat, jako, protože jsem ani nevím proč. Vím, že jsem tam byl podívat. No a nás seznámila tvoje mamka. A tak proto jsem tam byl, jo. A myslím, že to bylo, protože jsme podobný věk a že jsme se ještě neznali. Si v podstatě mamka si řekla, jo, to by mohli být kamarádi, ti mají stejnou a to naše první setkání bylo takový, že čau, já jsem Kuba, já jsem Matěj a pak jsme každý odešli někam vlastně jinam. Se jako další rok nebo půl rok neviděli. No. A pak jsme se nějak jako neviděli, no ale potom jsme se potkali na táboře a tam jsme se začali bavit víc, až vlastně... Jo, ale vlastně tam ten tábor musí být nafukovací, protože mám pocit, že ty děti, nebo tak nejste děti už, ale že tam jezdíte pořád, tábor tak správně,
a ty onkologický pacienti třeba ještě přibývají, tak můžou jít kamarádi, tam vás musí být strašná spousta. Myslím, že i ten efekt toho nabíjení, dobíjení té energie a nějak jako sdělování si dojmu a musí být vlastně strašně silný. Taky proto se tam pak vracíte. Že? Abych odpověděl to první, to nafukovací, tak já si myslím, že z velké míry tam to hodně ovlivňuje to, že jakoby v těch 15 letech prostě už člověk nemůže jezdit jako dítě, nebo po 15 letech, ale vlastně může jezdit jako praktikant. A potom, a vlastně většina našich vedoucích, nebal bych se říct, že dobrých 90%, tak jsou vlastně bývalí léčení pacienti. Takže je to jakoby nafukovací, ale vlastně ty lidi odpadávají hlavně jakoby už úplně na konci jako vedoucí, že vlastně člověk si projde jako dítě, pak si projde jako praktikant, pak jede na pár let jako vedoucí a pak vlastně může pomáhat na Krtkovi dál, ale třeba jako uvolní to místo jako vedoucí nějakým jako jiným novým dětem, který chcou předat dál, jakoby, nebo dětem už dospělým v tu dobu, kteří chcou předat dál. A to je jako taky něco, co podle mě dělá z toho táboru jako hodně speciální místo. Že to není, jak třeba bývají jako nějaký komerční tábory, kde ty vedoucí vyloženě jedou, protože dostanou nějakou výplatu a nemají vůbec žádný jako vztah k tomu táboru a ty děti tam neznají a vidí je všechny poprvé. Tak já vlastně třeba, myslím si, že Kuba to tak má stejně, tak tam jedeme a většinu dětí jako známe. Samozřejmě každý rok tam prostě třeba 20-30% jako přibyde nových, ale většinu vedoucích, většinu praktikantů, většinu dětí tak jako známe. A je to, že se člověk po roce vidí jako s tím nějakým dobrým kamarádem a i pro ty děti to je do nějaký míry způsob, kde oni můžou být s lidma, kteří jsou jim blízký. Protože to, co ty si předtím říkal, s tím vlastně, že máš nějakou tu vděčnost, že se tě ten měsíc drží ta vděčnost za to, co máš a to, co máš prostě, tak u těch dětí mně přijde, jak kdyby je to neopouštělo, tady tato vděčnost. Že jim po měsíci prostě to neskončí a drží se jich to furt a často to může vést i k nějakým jako problémům třeba jako i mimo tu školu. Já jsem vyloženě na to psal jako bakalářku teďka, vyloženě na krtčí tábory a na to, jak oni můžou sloužit jako k resocializaci těch dětí a k nějakému jako zlepšení toho kolektivu, protože čím si ty děti často prochází, tak je, že vlastně v průběhu té nemoci tak se dost jako vzdálí od toho kolektivu ve škole. A ten kolektiv ve škole úplně neví, čím si ty děti prošly a úplně si potom jako nerozumí ty děti. A skrze tady tuhletu jako nevědomost, tak už je potom těžký navazovat vztahy jako zpátky a myslím si, že tohle je jako hrozná síla těch víkendových a krčích táborů a výjezdů do zahraničí a tak, že ty děcka mají nějakou skupinu, která je pro ně jako důležitá a která jim dává nějakou jako jistotu a nějaká skupina lidí, se kterými oni si rozumí. Já jsem na tu svoji práci dělal jako nějaký rozhovory a vlastně ve všech jsme došli k tomu, že ta skupina dětí na tom Krtkovi těch vrstevníků tak skrze nějaký ty jako společný zážitky a nechci říct společný trauma, ale nějaký jakoby společný prostě negativní zážitky a nějakou zkušenost, tak ty děcka jsou si schopní jako rozumět na úplně jiný úrovni, protože vlastně mají úplně posunutý ty priority, mají úplně jako jinak posunutý to, co je baví a to, o čem se chcou bavit a nepotřebujou tam už řešit tu nemoc, protože když dítě dojde jako po nemoci do školy, tak to je furt a co to bylo a jaký to bylo a co jsi tam dělal a často to je to poslední, co ten člověk chce řešit. Jasně. A potom jako na tom táboře, tak vlastně každý druhý, každý třetí, tak tam má nějaký viditelný jako fyzický dopad té nemoci, ale vlastně to nikoho nezajímá. A to mě na tom přijde krásný, že vlastně tam je hrozně jako bezpečný prostor, jako safe space, kde ty děcka můžou být sami sebou a můžou objevovat sami sebe jako po té léčbě, protože ta léčba lidi mění a oni potřebují nějaké místo, kde můžou jako zkoumat to, jak je ta léčba měnila a to, že jsou v kolektivu lidí, kteří jsou na tom stejně jak oni
a tvořím tam nějakou jistotu, tak je jako za mě hrozně důležitý na těch táborech. Na těch táborech ty fyzické rozdíly hlavně nejsou nic zvláštního tam. Jo. Prostě tam jako je to normální, že to prostě člověk si toho ani vlastně nevšímá vůbec, protože prostě je to běžný. A taky ještě se teda vrátím k těm sourozencům, tak oni si tím prošli taky, to znamená, že jako plno lidí, se kterými jsme jako v kontaktu na tom táboře, tak jsou právě sourozenci nebo nějací blízcí kamarádi, příbuzní a jsou taky jako člověk by to asi nepoznal úplně na první pohled, kdo je kdo. Jo. Takže úplně důležitý tam vlastně být. Protože vlastně ty priority se jim taky posunuly, protože to taky měli z první ruky a měli to dost pravděpodobně v nějakém věku, který pro ně byl jako důležitý nějaký vývojový věk a to člověka prostě jako poznamená. A je to i pro ně důležitý. Teda za sebe musím říct, že já už jezdím na ty tábory asi 10 let, bych řekl, no, nějak tak to vychází. A mám od tam vlastně nejbližší kamarády, protože už jsem v podstatě, bych řekl, s nima vyrůstal. Protože od těch 12 až do teď jako se s nima vídávám vlastně každý rok a teď jako v poslední době i častěji mimo tábory se vídáme, takže jako jsou to fakt nejbližší kamarádi z toho tábora. Je to tak. Dá se nějak definovat, co vám ta zkušenost vzala, co vám dala? Taková fádní otázka, ale může být docela hluboká. Jo, no já jsem poznal jako ten areál dětské nemocnice úplně. Že na hematologii nebo na onkologii bych trefil asi po sluchu. Jo, takže to mi to určitě dalo, ale... Dobrá znalost. No a vzalo, je to vlastně stejný, ale určitě částečně, jak jsme se bavili, tak ty hodnoty, jako bych řekl, že se změnily. Ale je to takový těžký nad tím přemýšlet, protože jako nevím úplně jasně, jestli to je přímo jako důsledek tohohle. Ale určitě jako ta pokora je důležitá dost. V tomhle, že najednou člověk zjistí, že plno věcí, plno problémů, který řeší každý den, tak jsou vlastně úplně jako maličkosti. V porovnání s tím, když člověku jde jako o život. Takže to určitě. Děkuji. Já si myslím, že když jsme u toho, co nám to dalo, tak a toho si všímám já, toho vlastně jsem si všiml z těch rozhovorů, co jsem dělal, tak jako dost drsnej černý humor. Že tím, jak je to normalizovaný, tak je to něco, co kdyby tam jakoby, že si z toho jsou ti lidi schopni dělat srandu, že to nechcou brát jako něco jako víc prostě, něco jako o čem se nemluví. A je to prostě pro ně jako normální, že si dělají srandu z toho, že nevím co, někdo má nějaký následky a někdo má jiné následky a jednomu se stalo tohle, druhému se stalo tohle. A je to právě něco, kdy člověk jako vlastně si může v té skupině dovolit i něco víc, než jako v jiných skupinách. Mně se občas stane, že třeba dojedu z tábora nebo z nějaký víkendovky, kde prostě jsem s těma lidma, se kterýma to člověk nemusí brát úplně jako vážně. A nasadíš svůj černý humor. A pak vlastně jsem se skupinou, která není úplně ve stejným jako rozpoložení a řeknu tam něco takového a oni na mě koukají, jak kdybych byl úplně jako úplně blbec, ale vlastně u té jako skupiny na tom Krtkovi to je něco, co je jako normální a vlastně všem to ne-li pomáhá, tak jako jim to pomáhá jim to se nějak vyrovnat s tou zkušeností a nějakou jako odebrat ty zuby, který oni často jako mývají ty zkušenosti a taky jako sebrat tu sílu, kterou ty negativní jako věci mají. A co nám to vzalo, co nám to dalo, tak to už je něco, na čím jsem jako přemýšlel vlastně v minulosti a na čím jsme i s Kubou jako debatovali. A ono se podle mě nedá úplně přímo jako říct, co nám to vzalo, co nám to dalo, protože, jak říkal Kuba, člověk úplně neví, co je tím dáno. A nevím, co nám to vzalo, protože vlastně nevíme, jak by ten život vypadal. Jako mě to otočilo život jako vzhůru nohama. Mě se vlastně kvůli nemoci, tak jako rodiče se mi rozvedli, protože to prostě neutáhli tu nemoc. A neutáhli takovýhle těžký prostředí a to, že každý najednou žije v jiném světě. A stěhovali jsme se z Třebíče do Brna a začal jsem chodit na jinou školu a měl jsem nějaké jako problémy a začal jsem směřovat úplně jiným stylem, než jako jsem směřoval předtím. A
A vlastně nevím, co mi to vzalo a nevím, co mi to dalo. Říct, že mi to jako vzalo domov v té Třebíči, to mně přijde jako hloupý, protože vlastně nevím, jestli by to tam bylo lepší. Já jsem jako vlastně se svým životem jako poměrně spokojený teďka, tak jak ho mám. A myslím si, že to je právě díky té nemoci. A takže myslím si, že se dá říct, že úplně jako, co to vzalo, co to dalo, spíš to jako nasměrovalo ten život úplně jiným směrem. A já osobně jsem za to třeba jako do nějaký míry vděčný, že i přes to negativní, tak v tom vidím jako extrémně moc pozitivního, co mi to dalo. A asi bych se ani nechtěl jako vracet jako k tomu, jaký to bylo, že může to být pro mnoho lidí jako překvapivý, nebo takový, jako že by to nečekali, ale v situaci, kdyby se mě někdo zeptal, kdybych to chtěl jako vrátit a tu nemoc zrušit a fungovat v životě bez té nemoci, tak já bych do toho asi nešel prostě. Mně přijde, že i přes to obrovské množství mínusů, co jsem skrze tu nemoc jako měl, tak prostě ty výhody, které z toho vyvstaly a ty lidi, co jsem si jako díky tomu našel a ty zkušenosti a zážitky a tak, co mám díky Krtkovi prostě tak mě to jako převažujou a přestřelujou. A vím, že bych se do té pozice, ve které jsem teď životní, tak bych se do ní nikdy nedostal, nebejt té nemoci. Jo, já to celý vnímám jako zkušenost a ne nutně negativní. Abych teda odpověděl na to, co mě to vzalo, tak já jsem předtím hrával fotbal soutěžně a potom jsem přestal teda. Ale zase na druhou stranu si říkám, že kdybych nepřestal hrát ten fotbal, tak bych se možná nedostal tam, kde jsem teď. To jako nevím, že prostě teď třeba jako příklad hodně běhám a nevím, jestli bych jako běhal, kdybych jako furt hrál fotbal. A jsem spokojený tam, kde jsem a rozhodně bych to jako neměnil. A odpověděl bych stejně jak Matěj na tu otázku, jestli bych chtěl ten život bez té nemoci a jako odpověděl bych, že ne. A já si myslím totiž, že to je do nějaký míry jako důsledek té nemoci. Že vlastně jako jsme spokojení, jsme vděční za to, co máme. A možná právě kdyby jsme si neprošli tou nemocí, tak možná s tím svým stavem jako tolik spokojení prostě nejsme. A tolik jako nejsme vděční za to, co máme teď. No. To asi se točíme kolem toho vlastně stejného, že tam je jako jistá vděčnost, pokora, zároveň i ten smysl pro humor se s tím nějak vyrovnávat, ale to vás už provází celý život a myslím, že nějaký úrovni těchto smyslů, jako, že máte zdravě nastavený, tak se prostě žije mnohem jako líp, čistě, že si prostě něco nedovolíte, protože máte za sebou tohle. A lidi, kteří jsou třeba, měli to štěstí a jsou zdraví, tak prostě tak jako riskují ve všech odvětvích a myslím tím i, že nejsou tolik pokorní. Neříkám, že všichni, určitě to není generální, ale chápu vaše odpovědi v tom smyslu, že díky tomu zážitku prostě jste jak jste. No. Jo, já si té zkušenosti fakt strašně vážím, jakože je to něco, co je důležitý v mém životě. Jo, chápu. A nechtěl bych o to jako přijít, kdybych jako dostal tu možnost. Takže tak. No, moje babička hrozně ráda říká, co mám za vulgarismus, ale že když nejde o život, tak jde o hovno. No, to je jako úplně nejmilovanější přísloví. A myslím si, že se to pěkně vztahuje jako právě na ty jako léčený pacienty, že oni víjou, jaký to je, když jde o život. A víjou, jaký to je, takže si plně uvědomujou, že většinu času jinak jde prostě o hovno. A jako nebojí se úplně těch věcí a nebojí se zkoušet a nebojí se jako dělat věci a nebojí se prostě selhat a tak, protože víjou, že jde o hovno, protože nejde o život prostě. Jasně. A to si myslím, že taky hraje jako určitou jako roli v tom, jakým způsobem ten člověk na ten život pohlíží, že mu to nastavilo takovou jako hranici toho, že fakt může být špatně a cokoliv nad tím je vlastně dobrý. Dá se vzpomenout, nechci přivolávat, ale myslím, že jste tak otevřený. Se podíváte do toho dětství, máte tam určitě nějaký střídky, ale když to bylo hodně špatný, jste nějaký jako... Když jste si uvědomili i, ačkoliv v tom dětském pelíčku, a možná, že si to člověk tak nepřipouští, že člověk musí zabojovat, myslím, jako nějaký hluboký věm, jestli tam je, nebo jste ho vytěsnili možná? No, jo. Já jsem tam měl určitě momenty, kdy třeba v nějakým období jsem měl hodně zákroků a takový, kdy
jsem jako, kdy to bylo nepříjemné a musel jsem to prostě vydržet. A podle mě ta trpělivost je tam jako hodně důležitá, že to bylo takový hodně negativní a místy jako těžký. Takže to bych asi řekl, ale jako nějaký jeden moment, kdyby to bylo... To nemusí být jeden moment, to odpovídáš správně, to spíš zážitky mu možná nebo... No. Jo, prostě jako pamatuju si jednu dobu už mě hodně vadilo třeba to píchání těch jako injekcí, ty odběry krve, protože toho bylo fakt hodně. A nebo léky, protože některé byly fakt hnusný. To jako ta chuť to nepřeju nikomu asi. A na operacích jsem byl několika a taky si pamatuju, že jsem jako nechtěl už, ale prostě jsem to musel jako překonat a vydržet. Že to byly asi nejtěžší momenty pro mě, tím, že, a už jsem to zmiňoval, že já jsem to jako nenesl těžce nějak psychicky, že bych byl jako teďka, že bych jako bojoval o život, že jsem to takhle vůbec nebral. A bral jsem to fakt, že to musím vydržet a pak to bude dobrý. No, já si myslím, že u mě obrovskou roli hrálo to, že jsem si to neuvědomoval v té době. A vlastně všechno jsem to začal zjišťovat až jako zpětně po té nemoci. A už to mám jenom jako takový jako vtipný příběhy prostě, že vys třeba jako lumbální punkce, kdy se prostě musí narvat takováhle jehla člověku mezi jako páteř, ale to já si z toho nepamatuju. Já prostě to, co já si z toho pamatuju je, že jsem měl dostat jako dormikum, nebo že jsem dostával dormikum, což byla taková uspávací látka, která člověka, já jsem tomu jako malej říkal, že jdu na pivo. A protože prostě napíchli mě jako, nebo měl jsem flexilu, do té mě šla jako hadička a oni tam tlačili, já jsem sledoval bublinku a jakmile bublinka zajela do té hadičky, tak najednou prostě jsem se začal motat a padl jsem dozadu a vzbudil jsem se někdy a musel jsem jenom ležet vzhůru nohama, prostě jako nohama nahoru, protože jsem měl po té lumbálce, že jo, ale není to negativní, co si z toho pamatuju. Pamatuju si z toho to, že jsem měl prostě motáka a bylo to hrozně zábavný. A nebo jsem měl, když mě dávali katetr, tady jakoby pod paž, tak mě u toho omylem natrhli jako tepnu. A mamka to vypráví jako úplně extrémně děsivý příběh, že vlastně seděla před tím jako sálem a najednou vykopli dveře a viděli tam se mnou, já jsem byl úplně bílej a oni křičeli, jako jsme na suchu, potřebujeme něco. A pro ní to bylo asi dost drsný, ale já, jak jsem v té době si to neuvědomoval, tak mně to přišlo jako hrozně jako hustý prostě. Protože už jsem věděl, že jsem vlastně v pořádku v tu chvíli, že už jsem jako mě zachránili. A ty věci, které byly pro mnoho lidí jako v tom věku negativní, tak já si myslím, že jsem fakt měl štěstí tím svým věkem, že to pro mě nebyla taková jako negativní věc, ale co si teda jako pamatuju, jako tu jednu věc, která mě do dneška tak jako sedí v té hlavě a vždycky, když se mě někdo zeptá na negativní vzpomínky z té nemoci, tak to je jako jedno, co si vypíchnu a na co vždycky myslím. A to je, že když vlastně jsem byl, jako když jsem se léčil a byli jsme na ambulanci, tak tam byl jako klučina starší, myslím si, že tehdy mohlo být třeba 17 a on neměl vlasy, chodil s takovým kloboukem a pamatuju si, že měl tašku přes rameno a na té tašce měl hrozně moc jako připínáčku, takových těch butonků. A mně se to vždycky hrozně líbilo a párkrát jsem se s ním bavil tam a viděl jsem ho asi jako 2krát a pak si pamatuju, že už jsme ho jako přestali vídat a mě mamka jako řekla, jednou jsme to nějak řešili a ona jakože, jestli si pamatuju toho klučinu s tím kloboukem a tou taškou a říkám, jo jasný, já už ani nevím, jak on se jmenoval, ale ona prostě řekla, že umřel a že jako to nezvládl tu nemoc. A to byl pro mě jako takovej zlom tehdy, že vlastně jsem s tím, že jako vždycky to bylo furt, jako jo, seš tady v nemocnici, máš nemoc, je to nebezpečný, ale 7letý dítě, když mu řeknete 80% šance na uzdravení nebo na úspěšnou léčbu, tak to děcko si to jako nedokáže představit. Ale vlastně, i když ti řeknou, jako, že může se stát prostě, že se to nepovede ta léčba a na dětské onkologii často umírají děti a tak tomu dítě to nedosvakne. Ale když vlastně vidí toho člověka a pak najednou zjistí, že ten člověk jako umřel a že už prostě jako není. A že už ho neuvidí nikdy. A že už ten člověk jako, no není prostě. Tak je to, no vím, že to tehdy pro mě bylo jako takový, ne probuzení, ale jak kdyby se mě prostě
jako roztříštila nějaká bariéra, nějaký sklo tam prostě prasklo a protože to byla nějaká silná emoce, něco jako novýho, něco, co mě jako nutilo si uvědomit, jako tohle to prostě je jako vážný a hlavně jsem jako absolutně nevěděl, jak s tím pracovat. Že doteď mám, jako, že to byla strašně silná emoce, ale že prostě nevím, co s ňou. Že jsem si to jako furt tak nějak jako, no bylo to asi tak nejblíž tomu, že jsem si uvědomil, že prostě tady fakt jde jako o život. A nemyslím si, že při té nemoci to se mnou jako zůstalo, ale teď zpětně, a myslím si, že ani v tu chvíli jsem si to tak neuvědomil, v tu chvíli jsem jenom věděl, že to je jako něco hodně silného, něco jako nějaká silná negativní emoce, ale ještě jsem nevěděl, teď zpětně si prostě uvědomuji vlastně, že to bylo poprvé v životě, co já jsem přišel do kontaktu s tím, že jako mi někdo umřel, protože i ve škole děti předtím byly jako, no, mě prostě umřela babička, nebo prababička, nebo praděda. A to si člověk jako, no, dítě v těch 5, 6, 7 letech si řekne, jako, tomu nerozumí, řekne si, to mě mrzí, ale neví. A takhle, když s tím dojde do kontaktu, tak to bylo jako pro mě hodně silný. To byl pro mě asi takový jako nejsilnější moment z celé léčby, protože to bylo jako fakt něco reálného. Něco, co se fakt stalo a něco, co jsem musel v té době zpracovat. Jo, já mám taky teda většinu vzpomínek jako asi pozitivních, protože ty negativní jsem jako vytěsnil, asi bych řekl, ale já jsem se taky vlastně setkal s něčím podobným, že měl jsem na pokoji kamaráda, který byl mladší, jemu mohlo být tak kolem 6-7 let a taky to teda nezvládl a vybavuju si, že já jsem v té době úplně jako nebyl schopný to zpracovat, protože bylo to takový jako střet s realitou, ale zároveň to bylo jako hodně nereálný, že jsem si to jako neuměl představit, jako co všechno to jako znamená. A už předtím mě jakoby zemřel praděda, ale tam je to jiný, protože jako už prožil ten život a už je to něco, co člověk asi jako očekával, že už přece jenom má svůj věk a není to takovej šok, jako když zemře někdo, komu ani není 10 let a to bylo pro mě hodně. To je hodně něco, náročné. na co je člověk jako připravovaný, no. Nebo Tak, připravený. Je to ano. jako v té společnosti jako normální, že vlastně jako prababička a praděda někdy umřou, protože už jsou prostě staří, ale 7letý dítě jako To nikdo není připravený. to podle mě jako je těžký vysvětlit, no. A zase si myslím, já se teda vrátím k tomu, co jsi říkal úplně na začátku, že člověk se víc bojí o ty ostatní. Tak vlastně tady tyhle negativní zkušenosti tak jsou vlastně věci, co se staly někomu jinému, že u nás jsme to tolik nevnímali. Jo. A je To je to zajímavý podle mě cesta. přesně ono. Jasně, chápu úplně. Jo. Protože taky si myslím, že pro to dítě malý jako si dokážu uvědomit, co se děje jemu v tu chvíli, ale když to vlastně vidí na ostatních, tak je to jako jednodušší si to do nich nějak jako promítnout. No. Aby jsme byli trošku pozitivnější notu, tak co byste tady, bohužel prostě ta nemoc tady s náma bude, ale Krtek taky, takže ten pomáhá a doktoři a sestřičky, co byste, jestli se to dá říct, doporučili tady mladým dětským pacientům a vlastně, což je důležitý, tak jste to zmínili, těm rodinám. Jestli můžu říct? Jo. Za mě, a to vlastně i něco, co jsem hodně jako to téma na něj narazil a nějak ho jako si jako ho pochopil nejenom při tom svém studiu, ale vlastně při té své bakalářce, protože to za mě jako hrálo velkou roli v té samotné analýze a to jsou jako podpůrné skupiny. Kdy člověk si jako představuje podpůrnou skupinu jenom když má někdo nějaký problém třeba s alkoholem nebo drogama. Ale vlastně podpůrné skupiny můžou být jako úplně jako pro kohokoliv. A myslím si, že jako pro ty děti vlastně podpůrná skupina může být jenom jakýkoliv kontakt se svýma vrstevníkama, kteří si prochází tím stejným, což za mě Krtek jako dělá dobře. A pro ty rodiče to vlastně taky může být jako zapojování se do toho Krtka nebo třeba do Onky, což je jako vyloženě sdružení jako rodičů, kde oni pořádají taky nějaký akce. A nemusí, anebo prostě si jenom najít někoho, kdo se tam léčí a trávit s nima čas, protože vlastně o tom mluvíme tady, jako teďka posledních pár minut, že
ten největší dopad to možná dost jako má na ty lidi kolem, než na to samotné dítě. Že ti lidi kolem to prostě prožívají jako extrémně moc, ne-li víc než to dítě. A je důležité se zaměřit jako na sebe, že i když jsme jenom sourozenec nebo i když jsem jenom rodič, tak vlastně nedávat všechnu tu pozornost tomu dítěti, ale zaměřit se na sebe, protože nemůžeme tomu dítěti pomoct, pokud sami nejsme v pořádku. Takže za mě asi největší jako rada, jak pro ty děti, tak pro rodiče, tak pro sourozence prostě využívat té pomoci, která je nabízena. Ta pomoc není jen tak pro nic za nic, protože prostě někdo se chce cítit líp, že pomáhá, ale ta pomoc je fakt potřeba. A je tady, je dobrá a je jí dost. Myslím si, že jako fakt je jí jako, samozřejmě dá se to brát z pohledu, že jako nikdy jí nebude dost, ale myslím si, že ta síť podpůrná je jako dostatečná a je důležitý být trošku prostě jako sobec. A zní to hrozně, ale zaměřit se prostě na sebe. Že jako uvědomit si, že ta nemoc nepostihuje jenom to dítě, ale všechny kolem. A brát to tak, že ta nemoc není problém toho jednoho člověka, ale je to problém vlastně všech kolem toho člověka v tu chvíli. Brát to jako tým. Jo, já bych se pod to, co říkal Matěj, podepsal určitě. A já bych ještě asi doporučil jako nebát se vyhledat nějakou odbornou pomoc. Protože ten jako psychický tlak na ty rodiny a jako na všechny, na rodiče, na ty sourozence, na babičky je obří. To je jako neskutečný. A myslím, že si to člověk neumí představit, dokud to jako nezažije sám. A určitě se toho nebát, no. Jako hlavně není to jako žádná ostuda, no. Prostě jít za psychologem nebo za psychiatrem, jakože ono je to poměrně stigmatizovaný ve společnosti, bych řekl. Jo, já si myslím, ale jako vlastně o to, co říká Kuba, prostě mluvit, ale vlastně když člověk nemá jako možnost dostat se k té jako profesionální pomoci, tak je za mě stigmatizovaný i to mluvení jako o tom samotným, že jako mluvit, ale jako i s ostatníma lidma, i s lidma, kteří o tom nemají jako s babičkama, s dědečkama prostě. To je vlastně to, proč často pohoří i ty jako vztahy rodičů kvůli té nemoci, protože jeden je s tím dítětem, jeden s ním jezdí do té nemocnice, prožívá ty věci, druhý se stará o zbytek rodiny doma a vlastně oba dva odcestují úplně jinam a pokud spolu třeba dost nemluví prostě, tak se vzdálí natolik, že už to pak prostě nejde zachránit. A vlastně je to něco, soumám, že furt tahám tu bakalářku do toho, ale já jsem udělal přesně já jsem to dělal přesně na tohle téma a vlastně mám z toho hrozně moc jako za mě zajímavých věcí, které já jsem z toho vytáhl, který jako jsem si nikdy předtím neuvědomil. Že jako mluvit o tom i s lidma jako mimo ten okruh, jo? Že když to dítě se potom vrací do školy, tak ten návrat má mnohem jednodušší, když ty děti v té jeho třídě víjou, čím si prošlo. Jo, kdy prostě, jestli to můžu říct, že vlastně Kubův učitel, tak Kuba po návratu jako do školy, tak měl mnohem jednodušší ten návrat k těm svým jako spolužákům a do toho svého kolektivu, protože oni věděli, čím si prošel, protože Kubův třídní učitel si s nima sednul předtím, než jako Kuba se vrátil. A těm dětem to vysvětlil, čím si Kuba prošel a proč má roušku a proč bude mít nějaký problém, proč třeba nemůže tolik běhat a co ta nemoc obnášela a tak. A ten Kuba potom, když došel do té třídy, tak ty děti jako tomu rozuměli a chápali to. A nebylo to pro ně nějaké tady jako mystické téma, o kterém se nesmí mluvit, protože děti jsou jako vychovávaný k tomu, aby se neptali, protože to je přece neslušný. Jako. Jo. A prostě když spolu budeme mluvit o těch věcech a nebude to tak stigmatizovaný a budeme si dávat najevo, že to je v pořádku o tom mluvit, že prostě čím víc lidí o tom bude rozumět a čím víc to bude jako normalizovaný, tak tím vlastně jednodušší to bude pro všechny. Takže to je vlastně to, co já bych jako vyřídil úplně všem, nejenom rodičům a dětem, ale i lidem, co s tím nemají nic společného. Prostě mluvit o těch tématech a nemít to jako něco zakázaného, něco tajného. Potom dáme někam odkaz na tu tvoji bakalářku, ať si to můžou lidi přečíst. Přesně, jak říká Kuba, po to se můžu taky podepsat. No tak to vlastně končíme trochu pozitivnějším duchem. Musím říct, že to vlastně hezký si s vámi povídat, protože mám pocit, že ne, že si povídáte rádi, ale že
ačkoliv to formulujete, je vidět, že to srovnaný nějak máte, jakože díky třeba těm zkušenostem taky, což není u generace jako podobných, vám generačně podobných lidí, jako, že není úplně běžný a mám pocit, že se s váma vlastně dobře povídám, že se rychleji dostane člověk jako k meritu věci a za to vám děkuju, za tu otevřenost. Děkujeme. Přeju hodně štěstí a samozřejmě zdraví všem nám a otevřenost, jak říkáte vy. Díky moc, děkuji za rozhovor. Čau, Katek.